Ahoj, lidé dobří. Mám tady pár zmrzlých křídel, tadyhle špičky, co jsem si odkrájela, tadyhle celý ještě křídla, dvě. Tak to zaliju vodou a uvařím si kuřecí polívku. Pro sebe, rodina to nerada. Zapla jsem plotinku, až se to začne vařit, budu pokračovat. Mezitím si připravím zeleninku. Kuře už se pěkně vaří. Přidám sůl. A že to je pro mě, tak já si přidám kostičku masoksu, aby všichni věděli. Začala jsem si připravovat zeleninku. Tady si dám na stranu tu, co potřebuje nejméně času na uvaření. Že jsem si vzala do ruky ten nejmenší nožík, husa hloupá. Mám tady připravených nožů, no prosím, no. Tak, tam máme tu rychlou zeleninku. Tak.
Už v těch rukách nemám skoro žádnou sílu. Skoro žádnou sílu. Nabývala jsem dost silná. No jo. Nic netrvá věčně. Ani láska k jedný slečně. Ani nemusím u toho kuřete měřit čas, protože než tu všechnu zeleninku připravím, očistím, nakrájím a než se ona v tom kuřeti taky uvaří, tak bude polévka hotová. No. Tohle tam nedám, ta jedna stačí. Oni tam nedali mrkev, tak já si jdu pro jednu mrkev ze svazku. Tahle zase je příliš velká, ale just ji tam dám celou. Oletka bude sice sladionka, ale ať mě to nevá. Budu krájet na kolečka, ne na menší kousky jako jindy, když je taková obrovská, tak ji takhle nakrájím na kolečka a šoupnu ji tam k tomu kuřeti hned, ať se vaří. Tak. A vař se vař. A nakonec tady máme petrželku. Takový hubený ocásky, že když to okrájím, tak tam z toho nic není.
aby se mi to nerozkutálelo okolo. No, a teď tu kudrnku, nedám si tam všechnu, dám si tam kousek. To bude stačit tohleto. Tak. Příprava zeleninky skončená. Sůsobí tam po ruce pro případ potřeby. A vaříme. No a nakonec přihodím tu poslední zeleninku a budeme mít večeři. Lépe řečeno, já budu mít večeři, protože nevím, asi na to zůstanu sama. A budu to mít na týden, tenhle hrnec. Ale jak to tady úžasně voní. Kdy už konečně, no, taky to říkáš, viď? Kdy už konečně vědci vynaleznou, aby to, co člověk takhle tady vaří, nebylo jenom vidět a slyšet, ale aby to přesto na dálku i vonělo. No, mají co dělat. Tak, máme hotovo, dáme si porcičku, já už se na to strašně těším. Nejprve, tady mám talířek, na ta křídla. Moje babička tomu říkávala drůbková polévka, protože křídla patřila mezi drůbky. A drůbky byly křídla,
šperek a vnitřnosti. To se vařilo takhle v polévce a říkalo se tomu drůbková polévka. Dneska už to prodávají všechno zvlášť, vnitřnosti zvlášť, křídla, krky zvlášť. A tenkrát, když se dělala sváteční kachna nebo husa, tak se takhle vařily ty drůbky v polévce. Každý musel dostat do té polévky něco. A každý měl rád něco jiného. Tak to dobře dopadlo. A vždycky mohl každý dostat to, co měl rád. Já mívala ráda žaludky a srdíčka. A babička pro mě vždycky měla. Tak, sice mám jenom křídla, to ostatní chybí, ale stejně mám kuřecí drůbkovou polévku. Ten vývar je krásně čirý a už se na to těším. Dobrou chuť!